V dnešní epizodě si odpočineme od různých socialistických lahůdek, které v poslední době v našem pořadu převažují, a zase se jednou vypravíme do aristokratické kuchyně. Lucie, co byste řekla takovému ragú? To byl přímo klenot Nobel kuchyně první poloviny 19. století, zejména pokud se někdo chtěl hlásit k francouzské rafinovanosti. Kvalitní ragu uměli připravovat jen největší mistři mezi šéfkuchaři, ale já mám ve vás, Lucie, plnou důvěru. Takže vezmeme si kuchařku France Cenkra, osobního kuchaře Schwarzenbergu, kterého z našeho pořadu už dobře znáte. První díl, vydaný roku 1817. Nejprve ovšem musíme začít 14. oddílem, kde jsou návody na předpřípravu jednotlivých ingrediencí. No tak, Lucie, vzmužte se, tedy vžeňte se! Dnes netradičně začneme přílohou. Zde v předpisu na ragu žádnou konkrétní nedoporučují, ale já bych udělal třeba bramborové šišky. Brambory byly v české kuchyni novinkou. Hlízy přeci pocházejí z Ameriky a k nám se ve větší míře dostali až za Marie Terezie. No nekoukejte, můžete mezi tím loupat, vařit, strouhat a tak dále. Takže tedy, v době Cenkrovy kuchařky s nimi byl český svět obeznámený jen nějakých 30-40 let. Ale ano, pokračujte v šiškách, ty se tehdy dělaly úplně stejně jako dnes. Mezitím jdeme na přípravu ragů. Nejdřív připravíme pasírované žampiony na másle. Očistíme je, pak je povaříme s vodou, šťávou ze dvou citronů a máslem. Pak pomalu povaříme do změknutí srdíčka artičoku ve vodě s máslem, citronovou šťávou a se solí. Máte to, jo? Teď se vrhneme na přípravu hovězího horního patra pro ragu. Víte, to je takový tenký plátek masa. No já jsem to sice u řezníka nikdy neviděl. Ale vy jste přeci taková šikovná, takže teď to musíte dlouho a pomalu vařit v osolené vodě, až půjde jemná, tenonká blanka snadno sloupnout. A teď přijde něco hodně důležitého. Musíme přichystat kohoutí hřebínky. Ty jsou u ragu klíčové. Povaříme je v kyselé omáčce, pak ty hřebínky sloupneme a nasekáme. Pak do té kyselé omáčky přidejte také kohoutí ledvinky. Ne. Bez nich to rozhodně nejde. No a pak samozřejmě přijde telecí brzlík. O něm mnozí tvrdí, že jde o vůbec nejcennější a nejjemnější masičko z telete. To stačí jenom nechat ve vlažné vodě vykrvit, očistit od blanek a zase povařit v té kyselé omáčce. No ale Cenkr tvrdí, že ještě jemnější masičko dávají jakési Kalbsschulter Drüschen, což jsou nějaké žlázky, snad štítná žláza. Má to být někde mezi krkem a plecí. A teď už jen připravíme lanýže, které povaříme s trochou soli, konkase, to je trochu nejasné, co to je, ale to nevadí. Přidáme bobkový list, tymián, česnek a máslo. A máme hotové horní patro ragu. Ne, to není všechno. Teď to ještě všechno musíme provařit v takzvané hnědé omáčce. Recept na ní vám dodám pak. Ale navrch přijde konzomé, konkase, šalotky, čtvrtka rakouského vína, 4 lžíce telecí fáše, zavaříte to do formy paštiky a přidáte raky uvařené ve víně. Co to je, Lucie? Šišky! A s mákem! Vždyť to měla být jen příloha a určitě bez máku! Kde jsou Kalbsschulter Drüschen, konkase a konzome? Že to máte na salámu? No to vidím! Takové aristokratické ragu to mohlo být. Budu vás žalovat u Mezinárodního soudu pro lidská práva ve Štrasburku!